Já si tam umím hrače videa a tohle z toho video bude o vlastně mojí kolonii Lasius Flavus. Je vlastně doslanovej domov. Já vím, že jsem říkal v minulém videu, že to bude královna Kalamplanus Dignibardus, ale tu bohužel nechci rušit. Chci mít v naprostém pořádku, protože ty jejich kolonie vlastně jsou strašně pomalu a já chci, aby to bylo co nejdříve. Jsem prostě nedočekavej. No nic, nebo zdržovat doma na to. Tady vidíte bílý kapesník a vlastně je to jenom proto, aby na ně neprážilo tak to světlo, protože je celkem silné jako. A teďka to zrovna točím večer, tak se mi to zdá ještě silnější. Jak můžete vidět, tak tam mají menší místo a samozřejmě více vody. Královna má 13 dělnic. A ty dělnice jí někdy vlastně jako, no někdy, skoro vždycky, když vítám na světlu, tak i ty dělnice začnou vlastně tak, jakoby, jí prostě na ní začnou lézt a začnou jí prostě bránit prostě před světlem, což je dobře. Já se omlouvám, že se mi to nezaostří, že se mi to zaostřuje na úplně jiné věci, než že by se chtěl, ale s tím nic neudělám. Můžete vidět, že tam jsou larvy a vajíčka. Nejsou tam žádné kokony, protože tam se klamala, nevím jak to dokázala, ale ona se naučila klást vajíčka prostě jako po skupinkách. Jako královna Kamporodus. Nevím, proč tak dělá, ale asi ta královna má prostě jako... Má prostě jako prostě tak udělané, že vlastně, když ta královna klade prostě pořád každou minutu, tak vlastně nežije tak dlouho jako ty královny, které prostě kladou po skupinkách. A taky tady mají med, nevím jestli to vidět, ale asi to na tom alobalu bude těžko vidět. No, nevadí. Já je nechci moc zrušit. A u dalšího videa zase příště. Tentokrát už to bude Kamplaudus Lignibardus. Ahoj!